Charles Murray Příliš mnoho dobra Charles Murray studoval sociální systém ve Spojených státech v časovém úseku 30 let. Výsledky jsou více než alarmující. Své poznatky vtělil do knihy Losing Ground americká sociální politika v letech 1950 až 1980. Mnohé sociální programy, pokud jsou používány tak, jak je tomu v posledních letech, ale bylo tomu tak i v době, kterou zkoumal Charles Murray, jsou mnohdy kontraproduktivní a celý problém spíše zhoršují. Žádný sociální program se nemůže vymanit z pasti, kterou bychom pro příště mohli nazývat Mariho paradoxem. Čím účinnější je sociální program, tím více podporuje vznik takových situací a takového chování, které chtěl původně eliminovat. Množství vynaložených prostředků nemusí odpovídat kvalitě výsledků, říká Mary, a v každé kapitole dokládá, že u sociálních programů je tomu většinou přesně naopak. Už proto by jeho kniha měla být povinnou četbou pro všechny tvůrce sociálních programů a vlastně pro politiky vůbec. Tato kniha vám ukáže, jak i dobré úmysly mohou dláždit cestu do pekla. Vezmete-li v úvahu, že obsah knihy se zabývá léty 1950 až 1980 a připočtete k tomu vývoj ve společnosti za dalších 40 let až dodnes s přihlédnutím k současnému dění, musí reálně uvažujícímu člověku běhat mráz po zádech. Ale dost úvodních řečí a pojďme se ponořit do stránek knihy Charlesa Mariho v překladu Jany Ogrodské a Ivo Řezníčka Příliš mnoho dobra. Devátá část Oběti A co lze říci o obětech? V diskuzích o tom, co je na americkém systému spravedlnosti špatné, se jich stalo truizmem, že na oběť se zapomíná. Přesnější by bylo říci, že se zapomínalo na oběti z řad Černochů, zejména Černochů s nízkým příjmem, obyvatel vnitřních měst. Z údajů, které máme k dispozici, vyplývá, že za nárůst zločinnosti zaplatili mnohem vyšší cenu než Běloši. První spolehlivější údaje máme pro léta 1965 až 66, kdy prezidentská komise pro uplatňování zákona a výkon spravedlnosti uskutečnila rozsáhlý průzkum obětí trestné činnosti. Průzkum k němuž došlo přibližně v době, kdy kriminalita začínala stoupat, odhalil, jak dramatický vliv má na pravděpodobnost, že se člověk stane obětí, rasová příslušnost a ekonomická situace. Abychom si uvedli alespoň jeden příklad. Ve skupině bělochů se středním příjmem, tedy zhruba od 15 700 až do 26 000 dolarů, v dolarech z roku 1980 bylo na 100 000 osob zjištěno pouze 42 obětí loupeže. U chudých bělochů s příjmem pod 7 800 dolarů činila tato míra 116. U chudých černochů 278. S nárůstem zločinnosti ve druhé polovině 60. let se zvyšovalo nebezpečí každodenního života, avšak daleko více pro chudé a zejména pro černé chudé než pro majetné a bílé. Abychom si to mohli lépe představit, Uveďme si, kolik lidí bylo potrestaných za to, že jsou chudí nebo černí v roce 1979 a kolik v roce 1965. Za výchozí počet beru oběti na 100 000 příslušníků bílé populace se středním příjmem. Jde o jakýsi standardní počet obětí v kterémkoliv daném okamžiku historie. A ptám se, Okolik víc lidí vždy na 100 000 osob se stává obětí mezi chudými Bělochy a chudými Černochy? Zde jsou výsledky pro srovnání roku 1965 s rokem 1979. Takže tabulka. Rozdíl v počtu obětí z řad chudých Bělochů na 100 000 osob. Znásilnění. rok 1965 plus 48. Rok 1974 plus 169. Loupež 1965 plus 74, 79 plus 382. Ublížení na zdraví 1965 minus 1, 79 plus 768. Rozdíl v počtu obětí z řad chudých černochů opět na 100 000 osob. Znásilnění plus 101 v roce 1965 a v roce 1979 plus 211. Loupež 1965 plus 236 v roce 1979 plus 1143. Ublížení na zdraví v roce 1965 plus 242. A v roce 1979 plus 660. Čísla uvádím tímto způsobem, tedy rozdíl v počtu obětí, proto abych zdůraznil jednu věc. Je pravda, že rostoucí zločinost byla problémem pro všechny. Také u bělochů se středním příjmem byly počty obětí jednotlivých typů násilné trestné činnosti v roce 1979 mnohem vyšší než jaké udával průzkum z roku 1965. U znásilnění byla míra sedmkrát vyšší, téměř desetkrát vyšší byla u loupeže a šestkrát vyšší u ublížení na zdraví. Tyto údaje však přitáhly víc než dost pozornosti, a víc než dost pozornosti se věnovalo také obrazu černého zloděje a násilníka, číhajícího v městských ulicích na bílé na bílé příslušníky nevinné střední třídy. Z hora uvedeným srovnáním jsem chtěl upozornit na obrovskou lidskou cenu, kterou za nárůst zločinnosti zaplatili chudí lidé a černoši. Bilance federálního úsilí Od roku 1968 byla úloha federální vlády v souvislosti s bojem proti zločinnosti pouze omezená. Hlavní roli hrál v tomto směru Federální vyšetřovací úřad ve zkratce FBI, méně významnou funkci pak plnilo Ministerstvo financí. Role FBI byla jasně viditelná. Pod vedením Edgara Hoovera si FBI po mnoho let udržoval obraz elitní organizace, téměř naprosto spolehlivého nástroje k dopadení zločinců. Statut FBI se však omezoval na určité kategorie zločinu. Většinou šlo o případy přesahující hranice jednotlivých států a na skromnou zaškolovací funkci pro místní orgány prosazování zákona. Na konci 60. let, kdy federální vláda spouštěla ambiciozní iniciativy ve všech ostatních oblastech sociální politiky, bylo pouze přirozené, že se bude hledat také cesta, jak využít federální sílu při řešení problému zločinnosti. Kterou cestou se však dát? Mělo by se začít jednat tvrdě, byl konzervativní návrh, nebo zaútočit na kořeny tohoto systému, liberální řešení. Konzervativci a s nimi zřejmě i většina voličů dostali, co chtěli – Problém, který měl dát vykonavatelům zákona v boji se zločinností pevnější ruku. Národní policejní sbor nepřicházel v úvahu. Federální vláda však mohla napomáhat uplatňování zákona na místní úrovni, z čehož také vzešel princip úřadu pro pomoc při uplatňování zákona, který byl zřízen v rámci návrhu Všeobecného zákona o zločinnosti přijatého ve volebním roce 1968. LEAA, tedy Úřad pro pomoc při uplatňování zákona, nabízel pomoc všeho druhu. Vedle toho, že poskytoval přímé dotace jednotlivým policejním obvodům, soudům a nápravným zařízením, přiděloval také velké jednorázové subvence státům, aby je dále mohli sami rozdělovat do jednotlivých lokalit. Jeho výzkumnou odnoží byl Národní institut pro uplatňování zákona a trestní spravedlnost, který zodpovídal za výzkumnou činnost a za účelem rozšíření znalostí o zločinnosti a jejich příčinách. Vypracoval jednotné normy trestní spravedlnosti, jimiž se měla poměřovat a panovala také výraže i snížit, obrovská různorodost právních postupů a prováděcích předpisů. Do systému, který byl z národního hlediska spletí místních zvláštností a pochybných zvyklostí, se pokusil zavést racionálnost a metodičnost. Současně s LEAA se pustila do svých programů také federální vláda. Ty byly oproti činnosti LEAA daleko rozšířenější, a podle liberálních kruhů měli také větší naději na úspěch v omezování zločinnosti než cokoliv, s čím mohl LEAA přijít. Nenesli na sobě nálepku programů proti zločinnosti. Jejich zadavatelé chápali zločin liberálně jako pochopitelnou reakci lidí, kteří nemají mnoho alternativ, a sociální programy konce 60. let skýtali podle nich tu nejlepší naději, že bude možno nabídnout alternativy nové. Sociální programy doprovázely hromadné a třeba že v zákoně neukotvené upravování norem fungování systému trestní spravedlnosti. Tyto změny byly někdy předepsány soudními rozhodnutími, někdy byly nařízeny úředníky státní zprávy a jindy k ním došlo zkrátka v důsledku kolektivní schody v tom, jak by se věci měly správně dělat. Tak se začaly rozšiřovat také právní postupy jako propuštění na kauci, podmíněné prominutí trestu, dohoda o přiznání méně závažného porušení zákona, alternativní tresty a podmíněné rozsudky. Nejjasněji vyplynuly soupeřící požadavky těchto dvou přístupů najevo v rámci federální snahy o potření kriminality mladistvích. Zkušenost 60. let zásadním způsobem změnila představu mladistvého provinilce. Mezi širokou veřejností došlo v tomto desetiletí ve vnímání delikventa k posunu od povaleče a drobného zlodějička k městskému násilníkovi. Lidé nějakým způsobem spojení s prováděním programů na potírání chudoby však v městském delikventovi viděli hlavní symbol toho, že snaha společnosti o řešení problému mládeže, zejména městské černošské mládeže, selhává. Programy na pomoc mládeži rostly jako houby po dešti. V roce 1972 již na federálním soupisu figurovalo 166 takových programů. Byly roztroušeny mezi ministerstva práce, bydlení a městského rozvoje, zemědělství, spravedlnosti a zdravotnictví, školství a sociálních věcí. V roce 1974 vytvořil kongres ve snaze o konsolidaci a koordinaci těchto programů Úřad pro spravedlnost a předcházení delikvenci mládeže. Dal nové agentuře výslovný pokyn, aby minimalizovala institucionalizaci, aby se spíše než na potlačování zaměřila na prevenci zločinnosti a obecně aby uskutečňovala doktrínu nejméně drastické alternativy. To jest, aby v jednání se zadrženým delikventem volila ty nejméně trestající a nejméně rozkladné varianty. Finanční angažovanost v této oblasti sledovala známou křivku v roce 1950 představoval počet rozpočtů Ministerstva spravedlnosti a FBI 455 milionů dolarů v dolarech z roku 1980. Po celá 60. léta tato celková částka pomalu, ale vytrvale stoupala. Tak, jako tomu bylo i jinde, nárůst výdajů se poněkud spožďoval za nárůstem retoriky. V roce 1969 toho roku se k těmto dvěma rozpočtům poprvé přidal také rozpočet LEAA, dosáhla 1,2 miliardy dolarů. Za pouhé tři roky se celková suma téměř zdvojnásobila na 2,3 miliardy dolarů. Než se koncem 70. let objevilo rozčarování na činnosti LEAA, a jeho příděly byly zkráceny, stačily roční finanční prostředky pro Ministerstvo spravedlnosti, FBI a LEAA dosáhnout více než 3,4 miliardy dolarů. V roce 1980 pak představovali 2,6 miliardy. Tyto údaje podhodnocují prostředky na programy prevence zločinnosti, Protože opomíjejí podstatné částky vydané jednak v rámci počátečních návrhů zákona proti chudobě, jednak jinými agenturami, které nejsou zahrnuty pod ministerstvo spravedlnosti. Určení sumy spotřebované na boj s kriminalitou, na rozdíl od obecných snah o pomoc znevýhodněným skupinám obyvatelstva, je na nejvýš subjektivní. Údaje za ministerstvo spravedlnosti však představují podstatnou část peněz vydaných přímo na boj s kriminalitou, prevenci delikvence a systém spravedlnosti a jako takové je lze chápat jako minimální vyjádření celkového úsilí. Kapitola 9. Rodina. Nebylo žádnou náhodou, že John Kennedy v poselství vyzývajícím k sociální reformě na první místo v seznamu svých úkolů ve sféře státní sociální péče postavil integritu a ochranu rodiny jako základního stavebního kamene společnosti. Už v roce 1961 se z mnoha stran ozýval názor, že systém sociální péče, tak jak jej představuje AFDC, to je pomoc rodinám s nezaopatřenými dětmi, podkopává a oslabuje rodiny chudých. Tón veřejné diskuze se od této doby příliš nezměnil. V diskuzi o sociální politice nevyvolal žádný námět tolik sporů jako otázka, jaký vliv má taková politika na rodinu. Na následujících stránkách podpoříme některé obecně rozšířené představy o tom, co se vlastně s rodinou v posledních letech stalo a spochybníme některé jiné. Zjistíme, že pro chudobné černožské rodiny byly vývojové trendy přibližně stejně neblahé, jak si myslí většina lidí. V případě rodiny nám však na rozdíl od zločinnosti nebo vzdělání údaje umožňují srovnávat trendy mezi chudými a nechudými a také mezi černými a bílými, to, co se ukáže a co se podle mne ukazuje v celé této knize, se většinou vysvětluje jako průvodní jev chudoby, jev, který se v 60. letech z jakého si důvodu náhle začal vyskytovat obecněji. Výběr měřítek Chceme-li zhodnotit, co se v letech 1950 až 1980 stalo s rodinou, Vyvstane před námi problém volby měřítek. Úřady ukazatelů totiž není jasné, kterým směrem se ubíráme. Vezměme si například takovou pracující matku. Jak máme rozhodnout, kdo získává a kdo ztrácí? Některé ženy vstupují mezi pracovní sílu, protože chtějí, jiné, protože musí. Některé ženy s dětmi vedou bohatší život, mají-li práci mimo domov, Jiné ne. Některým dětem se daří lépe, zůstane-li jejich matka doma, u jiných je tomu opačně. Rozhodnout, zda čisté změny v jakémkoliv ukazateli, například v procentu dětí v rodinách s pracující matkou, přesahují plus nebo mínus, mohou pouze ti největší dogmatici. A podobně. Jak máme interpretovat údaje o životních podmínkách starších občanů? Je dobře, když žije velký počet starších občanů odděleně od svých dětí? Někdy je to dobře, jindy špatně. Souhrná čísla nám neřeknou, o který případ jde. Zaměříme se na ukazatele, které jsou, a na tom se shodují téměř všichni. Důležitým dokladem problémů rodiny. Porody nemanželských dětí a rodiny osamělých matek. Porody nemanželských dětí Mezi materiály, které se publikují v souvislosti s narůstajícím problémem porodů nemanželských dětí, se jen velmi zřídka uvádí statistika, z níž ohledně tohoto citlivého námětu vyplývá, že podíl neprovdaných žen majících děti se za posledních 20 let v podstatě příliš nezvýšil. V roce 1960 Porodilo živé dítě 22 z tisíce neprovdaných žen. V roce 1980 to bylo 29 neprovdaných žen z tisíce. Nárůst zde sice je, a to dokonce nárůst patrný na první pohled, nicméně nejde o žádnou epidemii. Nezdáli se někomu tento mírný nárůst dostatečně překvapivý, měl by si uvědomit, že neprovdané černé ženy měly v roce 1980 děti v dost menší míře než v roce 1960. Porodnost u černých osamělých žen navíc od svého vrcholu v roce 1961 klesal téměř nepřetržitě. Zatímco v roce 1960 činila porodnost osamělých černých žen 98 živě narozených dětí na tisíc žen, v roce 1970 to bylo 90 a v roce 1980 už jen 77. Čím je tedy dána krize legitimity? V prvé řadě je dána matematikou rostoucí populace. Míra na tisíc žen se sice změnila relativně málo, ale absolutní počet narostl významně. V roce 1960 se osamělým matkám narodilo přibližně 224 tisíc dětí, v roce 1980 už to bylo 665 747 dětí. Za druhé je tato krize dána vztahem tohoto počtu k celkovému počtu porodů. Porodnost žen ve věku od 15 do 44 let klesla ze 118 dětí na 1000 žen v roce 1960 na 68 v roce 1980. Důsledkem toho se mezi novorozenci zvýšil počet nemanželských dětí. Nejnaléhavější je tento problém u černé populace. Od roku 1950 do roku 1963 míra nemanželsky narozených dětí u černé populace pomalu a lineárně stoupala, z přibližně 17 porodů všech černých novorozenců na 23 To bylo příčinou rostoucí nespokojenosti s AFDC koncem 50. let. Tato míra byla u černochů jednak mnohem vyšší než u bilochů, Jednak rostla daleko rychleji. Jak se ukázalo, nárůst, který vyvolal tolik povyku, nebyl ničím proti tomu, co mělo přijít. Kdyby zůstal ten z let 1950 až 63 nezměněný. Do roku 1980 by se míra nemanželských porodů u černých rodiček zvýšila o dalších 6,8 Místo toho však náhle došlo k strmému zestupu. Tento nárůst nepředstavoval pouhých 6,8%, byl téměř čtyřnásobný. Oproti 17% dětí živě narozených černožským ženám mimo manželství v roce 1950 se jich v roce 1980 narodilo nemanželských 48%. Za toto období se zvýšila také míra nemanželsky narozených dětí u bílých žen a to z necelých 2 v roce 1950 na 11 v roce 1980. Poměrný nárůst byl vysoký, nicméně počet porodů v procentech zůstal na relativně nízké úrovni, stále byl ovšem nižší než u Černochů před 30 lety. Problém ale nespočívá pouze v počtu nemanželských porodů, nebož také v tom, kdo byly matky nemanželských dětí? Dívky ve věku do 19 let. V roce 1955 porodily dívky v tomto věku téměř půl milionu dětí 490 tisíc. Z půl milionu těchto dívek však nebylo provdáno pouze asi 70 tisíc. V roce 1980 nebyl počet dětí, které se narodily dívkám do 19 let, oproti roku 1955 nápadně vyšší, asi 562 tisíc. Počet mladých svobodných matek ve věku do 19 let však vzrostl na 272 tisíc. U černých dívek do 19 let se převládnutí nemanželských porodů blížilo situaci, kdy je téměř možno mezi mladou matkou do 19 let a svobodnou matkou položit rovnítko. V roce 1980 bylo 82% mladých černožských matek ve věku od 15 do 19 let svobodných. Porodnost u amerických černých dívek do 19 let obecně a svobodných černých dívek zvlášť byla anomální nejenom v hlediska americké historické zkušenosti, ale také v celosvětovém měřítku. Charles Vestov a jeho spolupracovníci dospěli ve studii o plodnosti u 32 populací vyspělých zemí k následujícímu závěru. Vyjádříme-li to poněkud dramaticky, Plodnost amerických černých dívek do 19 let je v roce 1980 nejvyšší ze všech do 30 populací zde sledovaných a je o 37% vyšší než druhá nejvyšší míra, kterou vykazují izraelské arabky. Ještě markantnější je srovnání míry plodnosti dívek mladších 18 let v roce 79 až 80. U Černošek ve Spojených státech je tato míra 237 na tisíc, kdežto nejvyšší míra ze zbývajících zemí je 103 na tisíc v Maďarsku. Autoři v této studii dodávají dvě další věci, které je třeba zdůraznit. Za prvé, Plodnost černožských dívek do 19 let, která byla v roce 1980 ve srovnání se zbytkem vyspělého světa tak vysoká, se od roku 1971 snížila o 28%. A za druhé, populaci zaujímající v roce 1982 místo, to jest izraelské arabky, představovala tradiční populace mladých dívek, které se velmi brzy vdávají. Kdyby se Vestofova studie omezovala na nemanželsky narozené děti, plodnost mladých amerických černošek by se vymkla z mezinárodních proporcí ještě daleko více. Ve Spojených státech je nápadným aspektem chování mladých dívek do 19 let jeho nekonzistentnost s trendy převládajícími mezi ostatními ženami. Abychom dohlédli, jak odlišně se tyto mladé dívky obecně chovaly od vdaných žen a starších osamělých žen, podívejme se na klíčové období od roku 1965 do roku 1970, ve kterém nastala největší divergence. Máme tady tabulku Změna v porodnosti 1965 až 70, živě narozené děti na tisíc. V dané ženy bílé 25 až 29 let minus 12. 20 až 24 let minus 27. 15 až 19 let minus 11. V dané ženy černé a ostatní 25 až 29 let minus 29. 20 až 24 let minus 26. 15 až 19 let minus 80. Osamělé ženy bílé. 25 až 29 let minus 3. 20 až 24 let plus půl. A 15 až 19 let plus 3. Osamělé ženy černé a ostatní. 25 až 29 let minus 67. 20 až 24 let minus 27. 15 až 19 let plus 14. Zde se jedná o variaci na téma, kterému jsme se věnovali již výše v souvislosti s nezaměstnaností. Účastí v pracovní síle a zločinnosti velmi mladí lidé se chovali jinak než všichni ostatní, dokonce jinak než jejich starší sourozenci. Nyní před námi opět stojí složitý problém příčinnosti. Není pochyb o tom, že na snižování porodnosti působily mohutné síly toho či onoho druhu. Zdá se, že neprovdané ženy začaly pod vlivem měnících se sexuálních zvyklostí a sexuálních rolí uplatňovat nový druh svobody svobodu nemít děti. Jedinými výjimkami v tomto ze všeobecnění byly svobodné dívky ve věku 15 až 19 let, černé i bílé, a pouze z malé části též svobodné bílé ženy ve věkové skupině 20 až 24 let. Na tuto úzkou skupinu žen působilo něco, co bylo silnější než obecné společenské a medicínské trendy které sebou o ostatních kategorií přinesly klesající porodnost. Kvantitativní měřítka plně nepostihují dlouholetý účinek změny v profilech porodnosti. Když mluvíme o svobodných 15 až 19 letých dívkách s dětmi, mluvíme o mladých ženách zakoušejících všechny problémy, které jdou ruku v ruce s dospíváním v Americe koncem 20. století. Navíc většinou nemají ani dost peněz, ani dostatečné vzdělání, ani práci či stálého partnera, který by jim pomohl finanční a psychologický deficit vyrovnat. Mateřství neodčinitelně změní život těchto mladých dívek. Vzdělávat se, postupovat po pracovním žebříčku je pro ně daleko těžší nemají ani onu prostou svobodu vyzrát v bezustavičného tlaku plynoucího z nutnosti starat se o dítě. Stejně zásadně se to podepisuje i na životě jejich dětí, ne pouze v důsledku stigmatu, které nemanželské děti a svobodné matky provází i v dnešní době, ale také proto, že chudé, nevzdělané, nedospělé svobodné matky často své děti neumějí vychovávat, ať je milují sebe víc. Přesto kvalifikovatelná měřítka nejsou v tomto problému ta nejdůležitější, jedno z nich o jeho závažnosti dobře vypovídá. Nízká porodní váha, méně než 2500 gramů, bývá předzvěstí řady zdravotních problémů dětí, včetně trvalých tělesných a duševních handicapů. Nízká porodní váha souvisí také s věkem matky, přičemž u dívek do 19 let, Najdeme větší podíl takových dětí než u matek ve věku 20 až 29 let. U černé populace došlo od roku 1950 do roku 1980 k nárůstu podílu novorozenců s nízkou porodní váhou z 10,4 na 11,5 K tomuto nárůstu, který byl zaznamenán navzdory tomu, že za tuto dobu došlo také k velkému pokroku v metodách prenatální péče a péče o dítě, možná přispěla i zásadní změna ve skladbě černé populace plodící děti. U bílé populace se za stejnou dobu procento novorozenců s nízkou porodní váhou, které bylo už v roce 1950 nižší než u černochů, snížilo ze 7,2 na 5,7. Hlavou domácnosti žena bez manžela. V roce 1965 si získala širokou publicitu zpráva do té doby neznámého úředníka na ministerstvu práce v Johnsonově vládě jménem Moynihan. Na hlavu jejího autora padlo nemálo invektiv, protože se v ní zabýval rozpadem černošských rodin. V době, kdy Moynihan psal svoji zprávu, se míra úpadku rodin s oběma rodiči, který způsobil tolik povyku, chystala strojnásobit. Rasový rozdíl ve skladbě rodiny existuje, co jsou statistiky statistikami, ale ještě v polovině tohoto století byly poměry u černochů a bělochů stabilní, třeba že odlišné. Co se týče roku 1950, při sčítání obyvatelstva konaném každých deset let vyšlo najevo, že oba manželé jsou přítomni v 8,80% bílých rodin a v 8,70% černožských rodin. Oba tyto údaje se od doby před druhou světovou válkou v podstatě nezměnily, při sčítání obyvatelstva v roce 1940 to bylo 86 a 77%. Od zahájení zveřejňování každoročních údajů CPS, které by se neměly přímo srovnávat s odhadem se sčítání obyvatelstva, až do roku 1967 se toto procento v případě černých rodin pohybovalo v rozmezí 72 až 75, přičemž mělo tendenci se snižovat. U bílých rodin se v tomto období skoro neměnilo. Potom za jeden jediný rok v roce 1968 kleslo u černých rodin ze 72 na 69, čímž započal strmý úpadek. V následujících pěti letech klesl podíl úplných černých rodin o dalších 6% bodů na 63%. Do konce roku 1980 pak černé rodiny v níž byli přítomni manžel i manželka, představovali pouze 59%, za 12 let tedy došlo k poklesu o 13%. U bílých rodin došlo za stejné 12-leté období k poklesu o 3%. A podobně jako tomu bylo i v případě poklesu zapojení černých mužů do nabídky pracovní síly, i zde je změna takové velikosti demografickým vlivem, který nemá v americké historii obdobu. Černí američané museli kvůli podobným statistikám snést řadu projevů nelibosti a nesouhlasu o rasistické rétorice ani nemluvě. Nakolik je ale rozpad rodiny skutečně projevem černožské kultury a nakolik je otázkou příslušnosti k socioekonomické třídě, Nemáme k dispozici oficiální údaje, které by specifikovaly nemanželské děti jako takové podle příjmové skupiny. Můžeme ale využít oficiálních údajů o chudobě a porovnat rodinné struktury, to je s domácnost s jedním rodičem a domácnost s oběma rodiči, různých ekonomických skupin. Zveřejněné statistiky o chudobě uvádějí počet lidí žijících pod hranicí chudoby. A pod 125 hranice chudoby v rodinách označených po vzoru úřadu pro sčítání lidu jako hlavou domácnosti žena bez manžela. Do této kategorie patří osoby v rodinách rozvedených matek, vdov a žen, které žijí sami. Těchto údajů, které jsou k dispozici zpětně od roku 1959, můžeme využít k proskoumání křivek podle příjmové skupiny a rasové příslušnosti. Na obrázku 9.2 nevidíme rasovou příslušnost. Populace osob, které žijí v rodinách, byla místo toho rozdělena do tří příjmových skupin. Osoby jejichž příjem je pod hranicí chudoby, to je chudí. Osoby jejich příjem se vejde do rozmezí daného hranicí chudoby, a 125% hranice chudoby, to jest osoby s nízkým příjmem. Ty, jejich příjem je vyšší než 125% hranice chudoby, to jest osoby se středním a vyšším příjmem. Graf vyznačuje, kolik procent osob z každé příjmové skupiny žilo v rodinách, v jejich čele stála osamělá žena. Graf vypovídá o jasné souvislosti mezi příjmem a trendy v rodinné skladbě. Procento osob se středním a vyšším příjem žijícím v rodinách, jejich čele stála osamělá žena, se v 60. a 70. letech významně nezměnilo. Ve skupině osob s nízkým příjmem se znatelně zvýšilo. Z přibližně stejné úrovně jako ve skupině osob se středním a vyšším příjmem, na 25% v roce 1980. Ve skupině chudých došlo k prudkému nárůstu z přibližně 20% v roce 1960 na téměř polovinu této skupiny, to je 45% v roce 1980. Převážnou část toho, co se pokládalo za rasový rozdíl, lze tedy považovat za rozdíl ekonomický. Nelze tím však vysvětlit vše. Údaje publikované o chudobě umožňují specifikaci jak podle příjmové skupiny, tak i podle rasové příslušnosti. A tato specifikace odkrývá skutečnost, že důležité rasové diference zde zůstávají i poté, co se vezme v úvahu příjem. Nejmarkantnější rozdíl mezi procentem bělochů a černochů pod hranicí chudoby. V roce 1980 žilo ze všech chudých černochů žijících v rodinách celých 65 v rodinách v jejich čele stála osamělá žena. Odpovídající údaj pro chudé běloch je 34%. U černochů žijících pod hranicí chudoby je tedy situace nejdramatičtější. Nejzáhadnější byl ale vývoj ve skupině černochů s nízkým příjmem, tedy s příjmem ve výši 100 až 125 hranice chudoby. V roce 1956 byla skladba rodin černochů s nízkým příjmem přibližně stejná jako u téže příjmové kategorie a konec konců i stejná jako u osob se středním a vyšším příjmem. Bez ohledu na rasovou příslušnost. V domácnosti vedené osamělou ženou žil v té době sotva jeden z deseti černochů s nízkým příjmem žijících v rodinách. Od roku 1980 se však z deseti procent stalo 44 procent. Výskyt neúplné rodiny u černochů s nízkým příjmem nejenom dalece převýšil procento takových rodin u jejich bohatších protěžků, bílých i černých, dostal se také nad úroveň ve skupině chudých bělochů. Jaké to má příčiny a jaké následky? Vytvořilo omezování chudoby nový rodinný profil chudých prakticky postupné mizení rodin s oběma rodiči, anebo se začali chudí lidé, pokud jde o manželství a rozvod chovat jinak. Zde máme co činit s dvěma různými věcmi. Zníli otázka, jsou rodiny, v jejich čele stojí osamělá žena neúměrně chudé? Bude odpověď znít ano. A můžeme konstatovat, že tato situace vedla k takzvané feminizaci chudoby. Bude-li otázka znít, začali se chudí lidé chovat jinak? Bude odpověď také kladná. Počet chudých rodin, v jejich čele stojí osamělá žena, dramaticky narostl nejen vzhledem k počtu lidí žijících v chudobě, ale také v absolutních číslech a zvyšoval se rychleji, než tomu bylo v rámci celé populace. Srovnáme-li extrémy bělochy, kteří nejsou chudí, s chudými černochy, kontrast bude naprostý. Hodně se toho namluvilo o změnách v rodinné struktuře, které v 60. a 70. letech zachvátily Ameriku. U bělochů, kteří nejsou chudí, však byly změny v rodinné skladbě statisticky zanedbatelné. Jestliže se tyto rodiny častěji rozpadají, přeskupují se v nové rodiny o dvou rodičích. Struktura chudé černé rodiny se oproti tomu transformovala. Skladba rodiny a chudoba Když jsem ve čtvrté kapitole začal předkládat údaje o tom, co od roku 1950 do roku 1980 znamenalo být chudý a být černoch, Uvedl jsem paradox chudoby a výdajů. Jak se mohlo stát, že navzdory spojení hospodářského růstu a ohromných nárůstů ve výdajích na chudé, se počet chudých začal počátkem 70. let snižovat a potom začal růst? Setkali jsme se s řadou různých vysvětlení. Chudoba se z části připisuje na vrub mužům v produktivním věku, kteří byli dříve součástí pracovní síly, Nyní se už ale do nabídky pracovní síly nezapojili. Z části se také přičítá mužům, kteří sice byli součástí pracovní síly, nicméně v jejich řadách narůstala úroveň nezaměstnanosti. Nyní zde máme ještě další vysvětlení. Stoupající výskyt určitého typu rodiny. Mladá matka s dětmi a žádný manžel. Takové rodiny tradičně vykazovaly vysokou míru chudoby, ať už v důsledku toho, že osamělá žena, co by hlava domácnosti, nemývá kvalifikaci, která je požadována v dobře placených zaměstnáních, nebo proto, že musí zůstat doma, aby se mohla starat o děti, nebo v důsledku chronické nezaměstnanosti z jiných důvodů. Analytikové Úřadu pro sčítání lidu Gordon Green a Edward Velňak z Poumali, jaký vliv má tento trend na statistiky o chudobě. Ptali se, co by se stalo, kdyby vzájemné poměry různých typů rodin zůstaly na úrovni z roku 1970. Zjistili, že změny v rodinné skladbě přinesly celkem 2 miliony 17 tisíc chudých rodin navíc ve statistikách z roku 1980, Tedy 32 z uváděného počtu chudých rodin. Grínova a Velňáková analýza ve skutečnosti postihuje pouze část této historie. Velká část narůstu počtu domácností, v jejich čele stála osamělá žena, se totiž odehrála do roku 1970, který byl výchozím rokem jejich rozboru. Kdyby se začínalo rokem 1965, Byly by účinky tím viditelnější. Jak velké by byly, však nelze z daty, která máme k dispozici, stanovit. Bilance federálního úsilí. V podstatě každý nový sociální program z období reformy měl mezi svým zdůvodněním také to, že napomůže stabilizaci rodiny. Věřilo se, že programy pracovního výcviku, vzdělávací programy, zdravotní programy a programy na podporu příjmů budou mít nepřímo příznivý vliv na formování a zachování rodin. Z toho je jasné, že dost dobře nejde dospět k nějakému realistickému odhadu výše federálních výdajů na rodinu. Jistě ale kopírovali stejný růstový trend jako výdaje na ostatní součásti sociální politiky. Události ve federální politice, které měly vliv na rodinu, jsou podrobně rozebrány v kapitole 12. Kapitola 10. Pohled z roku 1966 V podtextu šesti předcházejících kapitol je obsažena teze, že počínajíc ve většině případů druhou polovinou 60. let se pro chudé a znevýhodněné lidi situace nejenom zhoršila, ale že se zhoršila o mnoho víc, než měla, vzhledem k hospodářským a sociálním podmínkám, které panovaly v rámci společnosti jako celku. To je samozřejmě odvážné tvrzení. Nelze je ověřit, a zpětně si můžeme vymyslet nějaké příznivé vysvětlení v podstatě pro jakoukoliv katastrofu, příznivé v tom smyslu, že z něho vyplyne, že jsme nemohli udělat nic, abychom jí předešli. Ale vysvětlení musí opravdu přicházet až po dané skutečnosti. Před obdobím reforem nemohl nikdo předpovědět, jaké budou vývojové křivky v příštích letech, i kdyby předem věděl, jak bude vypadat stav hospodářství a další významné faktory. Abychom to doložili, trochu si zahrejme. Zasaďme naši hru do prosince 1959. Rozbíhá se hnutí za občanská práva, hospodářství stále ještě trpí přetrvávajícími důsledky velké recese, kongres je rozdělený a prezident pasivní. Já budu hrát roli politického analytika, který vystoupí na konferenci o pokroku Černochů v 50. letech. Nikdo se mě nebude ptát, k jakému pokroku došlo v 50. letech u chudých. Chudé bude teprve třeba nově objevit. Ve svém komentáři ocením obecně vzestupný trend vývoje v postavení černochů, ale vyjádřím své obavy ohledně toho, že Bělochy a Černochy i nadále oddělují široké mezery téměř v každé dimenzi ekonomického a sociálního blahobytu. Potom mi moderátor položí hypotetickou otázku. Dejme tomu, že v příštím desetiletí přijmeme dalekosáhlou občanskoprávní legislativu, která bude zakazovat veškerou diskriminaci z rasových důvodů. Půjde o praxi při přijímání zaměstnanců ve službách pro veřejnost a při volbách. Dejme také tomu, že budeme po školách a podnicích požadovat, aby učinili zvláštní opatření pro nábor černochů. A předpokládejme navíc, že hnutí za občanská práva povede u Černochů k náhlému zestupu hrdosti na svou rasu a zvýšenému sebevědomí. Dejme tomu, že přijmeme zákon, podle kterého se vyšší školy budou platit skoro každému potřebnému a bezplatný pracovní výcvik se bude poskytovat každému, kdo bude chtít. A konečně předpokládejme, že v příštím desetiletí se budeme těšit nepřetržitému hospodářskému růstu. Jaký byste potom předpověděl pokrok Černochů v uzavírání mezer, o kterých mluvíte? Vzhledem k tomu, že máme rok 1956, jsem nucen tyto předpoklady odmítnout, co by přehnaně optimistické. Kdyby ale měly být všechny správné? To by se potom mezery samozřejmě zúžily. Bylo by nemyslitelné předpovídat něco jiného. Pokračujme v naší hře a představme si, že účastník konference sedí vedle mě a prohlásí. Ne, stane se to, že mladší generace Černochů opustí tech práce, vytvoří ohromné množství neúplných rodin a prudce u ní stoupne míra zločinnosti, nezaměstnanosti a nemanželských dětí. Budu mít dojem, že poslouchám nesmysly. I kdyby můj jasnozřivý kolega předvídal demonstrace a větnamskou válku, těžko by mě nebo kterémukoliv jinému pozorovateli v roce 1959 mohl vysvětlit, jak by takové události vůbec mohly anulovat pokrok, který by ony hypotetické změny zcela jistě doprovázel. Odpovím, že měly by kolegovi předpovědi se uskutečnit, muselo by zde být něco jiného a muselo by to mít nesmírný vliv. Účelem takového hraní rolí je poukázat na to, že naše zpětná vysvětlení nemohou věci, k nímž došlo v 60. a 70. letech, jednoduše pominout jako něco, co zkrátka patřilo k té době. V každém vysvětlení je třeba brát v úvahu řadu ohledů, v nichž vývoj postupoval proti duchu doby. Nyní se pokusme být exaktnější a zkusme problém kvantifikovat. V předchozích šesti kapitolách jsem v souvislosti s druhou polovinou šedesátých let opakovaně odvolával se na zvyšující strmost křivky. Nebo na neočekávanou změnu. Abychom získali představu o tom, jak spolu souvisí různorodé ukazatele a trendy, opět si trochu zahrajeme. Tentokrát se přesuneme do června roku 1966. Jsem politickým analytikem v Johnsonově Bílém domě. Mám za úkol pomoci navrhnout příští fázi války s chudobou. Byl jsem požádán, abych na několik let dopředu, řekněme do roku 1980, Načrtl vývoj znevýhodněných. Jako modelová populace mi k tomu má sloužit ze všech nejvíce znevýhodněná skupina černí američané. Analytická otázka zní: Co můžeme na základě našich zkušeností z roku 1965 očekávat v budoucnosti? Účelem analýzy je oddělit problémy, které se více méně vyřeší sami přirozeným během událostí od těch, které znevýhodněné nepřestanou sužovat, jestliže nebudou učiněna zvláštní nápravná opatření. Pokračování příště